Ahoj, vítám tě u dalšího videa. Určitě už jsi někdy slyšel o značce automobilu Mercedes-Benz. Ještě aby ne, většině lidí je to sen a modla. Víš ale, že zakladatel značky Karl Benz drží jedno unikátní prvenství? Jako první se stavil tzv. Kočár bez kol, anebo taky první kolojezd. No jak jsme si říkali, prvnímu autu se říkalo kočár bez koní, ale taky se mu třeba říkalo Benzova tříkolka. Dobře, uvedeme si to trochu na prvou míru. Bylo to první auto s benzínovým motorem. No, změnil tak celou naší automobilovou historii. Ne a darmo je taky v automobilové síně slávy. No a my si dneska povyprávíme o tomhle železu historie. První kroky Karla Benze jako technika vedly trochu jiným směrem. Jako první se upnul na dvoudobý motory, ve kterých viděl budoucnost a potenciál. Taky udělal pár patentů a pár vylepšení tohoto motoru. No ale postupem času od něj opustil. Tomu ale nestačilo. Jeho celoživotním snem bylo sestrojit funkční vozidlo. Několik vědců před ním už se o to pokusilo, ale neúspěšně. No proto přišel na řadu on. Jelikož už se o to pokoušelo několik vynálezců před ním, měl tak trochu připravenou půdu pod nohama. Proto se sbíral jejich nápady, spojil dohromady a pokusil se z toho skřísit nějaký své první vozidlo. Například si od Nikolause Otta půjčil jeho návrh čtyřdobého motoru, anebo zakládal už na vzniklém podvozku se 3 kolama. No a podařilo se. První vozidlo, který byl schopný jet, už v roce 1885 představil Mannheimu. O rok později, no nevím jestli úplně o rok, přece bylo to na začátku roku 1886, přesně 29. ledna, získal patent na své první vozidlo. Tento patent je zapsán, nechci to jméno úplně komolit. Tak ho napíšu nahoru sem, přece je to v němčině a němčina není úplně moje silná stránka. Představení veřejnosti proběhlo taky Mannheimu, dokonce i ve stejném roce, jako získal patent, takže v roce 1886. Konkrétně tohle představení bylo v měsíci červnu. No upřímně, z začátku, jako u všech vynálezů, byla i k tomuhle veřejnost docela skeptická. Byla hlavně skeptická k jeho spolehlivosti. No vyřešila to jeho žena. Jeho žena se totiž rozhodla, že pojede na výpravu, která bude dlouhá 106 km. Přesněji z Mannheimu do Pforsheimu. Benz nepřestával s vývojem svých vozů. V roce 1893 představil první vůz, který měl ne 3 kola, ale dokonce 4 kola. To je jak známe auta dneska. Tenhle vůz nesl jméno Victoria Benz. Takovou zajímavostí je, že tenhle model Mercedesu si koupil dokonce první Čech. Byl to liberecký továrník Theodor von Liebig. Byl tak korunován jako první český motorista a taky první majitel Mercedesu tady v Čechách. No ale to jsme trochu odběhli od tématu. Hlavním tématem bylo první vozidlo sestrojené Karl Benzem. Jako u většiny aut i u tohohle vás určitě zajímá jaký čísla. Proto se o nich pojďme popovídat. Můžeš to třeba porovnat se svým autem. Hele, na rovinu, ty čísla nejsou vůbec dechberoucí. Když to porovnáme s dneškem, tak je to až žalostný. Ale musíš si představit, v jaký době ty lidi žili. Většina lidí jezdila na koni, no v podstatě všichni jezdili na koni a skoro všichni svítili doma svíčkama. Byla to fakt ještě hodně stará doba před vývojem a proto je fakt úžasný, že dokázali sestrojit něco, co se pohybovalo samo a nepotřebovalo nějakou tažnou sílu. Naprostým srdcem a základem celého auta byl jednoválcový čtyřdobý motor o objemu 0,95 litrů. Je to poměrně velké číslo na jeden válec. Na jeden válec je to fakt velký objem. Přesné číslo, kolik tahle bestie měla kilovat, není úplně známý. Někdo říká tak a někdo onak. No ale víme, že se pohybujeme pod 1 kW. No, dejme tomu, že nějaký ten výkon mohl být 0,65 kW, při nějakých 400 otáčkách za minutu. Pro lidi, kteří mají rádi americké míry, tak je to 0,9 koní. Tenhle motor, už jak jsme zvyklí z dneška, byl plněný karburátorem. No, ne úplně takým karburátorem, jako jsme zvyklí. Byl to tzv. Odpařovací karburátor, který byl rovnou spojený s nádrží, která měla objem cca 1,5 litru. No, na ty údaje, co jsme si řekli, výkon pod 1 kW
a objem pod 1 litr. To žralo fakt hrozně moc. Udává se, že spotřeba tohoto motoru bylo až 10 litrů na 100 km. No z 1,5 litrovou nádrží ten dojezd taky nebyl nějak úplně extrémní. Asi mohl dojet, předpokládám, 10 km, no ale na začátek to bylo docela slibný autíčko. Přece jenom lepší je na tomhle autíčku, než cvalat koně. Dolil si benzín a jel si. Důležitá věc, která na motoru byl taky samozřejmě setrvačník. Setrvačník byl důležitý, aby udržoval chod motoru a zlepšoval jeho plynulost. Zajímavostí je taky maximální rychlost. Ta není přesně daná a udává se mezi 12 až 18 km za hodinu. Nejspíš šlo taky o to, jaký byl povrch, jaký byl vítr, jak ten motor jel a hrálo tam hodně aspektů, proto se udává taky širší rozpětí. Byť šlo o první auto, který jsme vůbec vyrobili, nebo který vyrobil Karl Benz, tak disponovalo už moderníma prvkama, který známe z moderních aut. Takovými byly například diferenciál, motor už byl chlazený vodou, anebo taky měl už elektrický zapalování. Sám Karl Benz zasvětil automobilismu celý život. No to se mu ale vyplatilo. V roce 1899 byla jeho automobilka už největší na světě a vyprodukovávali až 550 aut ročně. Karl Benz umírá v roce 1929. Tenhle technik získal dokonce 2 významné ocenění, bohužel obě mu byly předány až po jeho smrti. Na to si budem, automobilka i sám Karl Benz mají historii na dlouhé hodiny, můžeme se o tom vyprávět fakt dlouho a je tam fakt hodně zajímavostí. My jsme se dneska udělali jenom jednoduchý výcuc jeho prvního autíčka. Doufám, že si tenhle výcuc líbil, dal ti něco nového, nějaký zajímavý informace. Pokud jo, určitě budu rád, když mě podpoříš třeba s lajkem, anebo mi odebuješ odběr. Budu fakt rád, bude to fakt skvělý a ne, hele, samozřejmě je to ironie, jo, jako hele, za každou podporu budu fakt rád a za každý komentář taky. Dolů do komentářů určitě nějaký svůj názor, co si myslíš o tom autíčku, jestli to byl dobrý nebo špatný vynález, jestli máš rád auta anebo cokoliv jiného k tomuhle tématu. Určitě taky napiš svůj názor na video, anebo co bys chtěl vidět v příštím videu. U dalšího videa se budu těšit. Zatím čusám.